le centrage et les hanches. Joël Roche, vynikající francouzský učitel aikido, vedl v Praze mezinárodní letní školu. Na takovéto větší semináře se sjíždí aikidisté ze všech konců Čech, Moravy, ale i třeba ze Slovenska či Francie. Roche se tomuto bojovému umění věnuje již celých 35 let, ale jak se vlastně k němu dostal? Byla to náhoda, pokud tedy náhody existují. Nejdříve jsem se totiž věnoval judu a tato skupinka cvičících lidí mi ukázala sekci aikida. Tak jsme společně na opravdu malé bázi začali trénovat. Útok, kesa, kryju se. Útok na koleno. Tato týdenní stáž byla zaměřena jak na klasické aikido, tak i na práci se zbraněmi. Zajímalo nás, jestli má Joël Roche raději boj se zbraněmi nebo dává přednost holým rukám. Asi nemůžu říct, co mám radši. Obě varianty se jakoby propojují. Se zbraněmi pracuji moc rád, protože je to takové dynamičtější. Hrozně důležité je načasování a přemístění. A není tam úplný kontakt s člověkem, takže občas tam dochází k hodně zajímavým situacím. No a holé ruce mě zase nutí dělat techniky jemněji a precizněji. Jak jsem řekl, nemám jednu nebo druhou s tím jáči. A půjdeme přitom nahoru. Podle slov tohoto učitele je české aikido opravdu pěkné, protože sem jezdí vést stáže významní mistři, jak z Francie, tak i například z Japonska. A jakého učitele nebo vzor má on? V současné době už nemám žádný vzor, ale samozřejmě si vážím spousty jiných učitelů. Nejvíce mě ovlivnil mistr Yamaguchi, ale ten už bohužel zemřel. Osobně se nepovažuji něčím žákem. Chci vyučovat aikido tak, jak ho vidím já. Jelikož se Joëlovi ženy líbí, pivo a víno chutná a hlavně české aikido uznává, tak doufejme, že se do Čech bude rád vracet.